Pořádně pijte, holky. Vůbec. Já si tam dělám. Takhle se dodržuje pitný režim. No. To naumím. To taky naumím. Dáte mi tak. Vypito. Ká, vypito, vypito. Tak to vypadá. Jo, máme prázdnou lahé. Výborně. Tak a kdo chce, může pomoct ještě druhýmu týmu? Já ne. Kdo má ještě žízeň? Já už ne. Já taky ne.